Takže Petře, máš slovo. Já vám moc děkuju společnosti pro trvale udržitelný život za organizaci této debaty, protože myslím, že přestože se často ve veřejné debatě skloňuje Green Deal před volbama, tak se nikdy nebavíme do detailu o tom tématu ochrany přírody, ochrany klimatu, transformace naší a modernizace naší ekonomiky. A je velmi důležité, že tomu můžeme tady spolu s dalšíma kandidátama dneska věnovat čas. Děkuji, Jiří, za úvod. Ty jsi zmínil stávky za klima. Naše generace před 5 lety a naše generace a ekologické hnutí umožnili to, že politika, jako je Green Deal, vůbec vznikla. Umožnila to, že si nastavujeme ambiciozní klimatické cíle a že jdeme za tím, co potřebujeme udělat. Že jdeme za tím, před čím nás varují vědci, že jdeme za tím, abychom snížili emise skleníkových plynů. O 5 let později, protože ty stávky za klima probíhaly v roce 2019, vidíme, že Green Deal je a zelená dohoda pro Evropu je ze všech stran ostřelovaný. Máme tady populisty a extremisty, kteří volají po jeho zrušení, ale na druhé straně taky máme strany, které tady na tu lacinou populistickou písničku nabíhají a volají po jeho opravě, po ulevování od těch cílů, které jsme si stanovili. Často se používá takový nepříjemný a nepěkný slovo real deal. Tady u toho bych se chtěl zastavit, protože z pohledu, a je to zcela jako, předpokládám, že nám tady v místnosti je to zcela jasný, jediný real deal, jediná reálná dohoda pro naši budoucnost, pro naši ekonomiku a pro naši společnost je dohoda, která zajistí to, že snížíme emise skleníkových plynů a zastavíme klimatickou krizi. To, že dosáhneme obnovy přírody v Evropské unii, ale i všude ve světě. To, že snížíme znečištění ovzduší, v důsledku kterého umírají tisíce lidí v Evropské unii každý rok. A zároveň je potřeba vnímat to, co se děje. Je potřeba vnímat, že velká část lidí v naší společnosti má z těch změn, které mají přijít, obavy. Já si myslím, že to je zcela pochopitelné, protože když se podíváme na klimatickou krizi a zároveň na tu krizi životních nákladů, na tu ekonomickou krizi, kterou si procházíme v Evropě, tak obyčejní lidi tratí 3krát. V první řadě přicházíme o mzdy, kdy klesají reální mzdy, ale zároveň rostou životní náklady, jako jsou ceny potravin, jako je bydlení. Za druhé tratíme, a ty nejzranitelnější skupiny nejvíc, když na nás dopadá klimatická krize. A to, jak je v tuhle chvíli nastavovaná klimatická politika, nás vede k tomu, že tratíme po třetí, kdy po nás ta současná generace politiků a političek chce, abychom to byli my, kdo zaplatí za tu transformaci. A vedle toho máme fosilní průmysl, vedle toho máme znečišťovatele, kteří v posledních dekádách vydělali na znečišťování a ničení naší budoucnosti miliardy, který místo toho, aby dávali do modernizace, tak sajou z veřejných rozpočtů naše peníze, proto aby mohli dál dělat biznis, který je často velmi pochybný. My jsme přesvědčeni o tom, že není na čase a není vůbec žádný prostor pro to ustupovat od klimatických ambicí v rámci Evropské unie. Zkrátka proto, že by to byla sebevražda pro celou naši společnost a byla by to taky ekonomická sebevražda. To, co nás může z té současné krize vyvést, jsou 2 věci. Za prvý je to robustní proinvestiční politika, která pomůže nastartovat modernizaci naší ekonomiky. My v této oblasti navrhujeme, aby vzniknul speciální fond, který bude dosahovat minimální výše 1% evropského HDP a který bude sloužit k modernizaci naší ekonomiky, k těm změnám, které potřebujeme v průmyslu, k těm změnám, které potřebujeme v dopravě a tak dále a tak dále. A za druhý navrhujeme, aby se z zelené dohody stala taky dohoda sociální, tak aby ta politika začínala u potřeb obyčejných lidí. Je to po 5 letech zase naše generace a vidíme, že nejsem jediný z těch stávkujících studentů a studentek v Evropě, kdo jde do politiky, kdo musí tady to šílený populistický a extremistický volání zas jednou zastavovat. Na
já si myslím, že se k tomu dostaneme a vidím, že mi vypršel čas. Jenom chci říct, že potřebujeme, že tyhle témata nejsou nějakou nadstavbou, ale je to prostě základ naší budoucí prosperity a potřebujeme novou generaci politiků a političek, kteří chápou, že to je ten základ do naší budoucnosti. Děkuju.